Stůj, řekl chromej, křič, když luchej spí, tak mluv za úpíněmi, ať plave ten, co se topí. Řeš, bez rukej radí, a běž, zlevozejčkář, tak hleď, kam slepej hodí, a bez nohej chodí po špičkách. Je to zkaženou dobou, nebo jsou ty svinca v nás, všechno léčíme jen zlobou, na to je správnej čas. Podhoubí tu kvete a s ním vlna odporu, těž se můj ty světe, nevymřeme po moru. Plnej švejků, hrát si s náma smí, stovky různých fejků, kdo je ten pravej, kdo to ví. Smích prej chmury léčí a hřích se odpouští, tak proč jsou tváře v křeči a čest se žilou vypouští. Je to zkaženou dobou, nebo jsou ty světla v nás, všechno léčíme jen zlobou, na to je správný čas. Podhoubí tu kvete a s ním vlna odporu, těž se můj ty světe, nevymřeme po moru. Zkaženou dobou, nebo jsou ty svinstva v nás, všechno léčíme jen zlobou, na to je správný čas. Podhoubí tu kvete a s ním vlna odporu, těž se můj ty světe, nevymřeme po moru. Prašivej, mizernej život, člověk, aby jen jak mezek dřel, odkapává celý svět mezi prstama jak med, to pocit marnosti zas do mě věl. Odkapává celý svět mezi prstama jak med, to pocit marnosti zas do mě věl. Krájím jeden den jako ten druhej, klacky pod nohy hází mě stát. Člověk stačí vydělat na to, aby mohl vstát a dojít do práce, než bude tuhej. Člověk stačí vydělat na to, aby mohl vstát a dojít do práce, než bude tuhej. Pokud v suchu a v teple chci bydlet, musím zadlužit rodinu svou, pak už jenom jako vůl starám se o plnej stůl a složenky z kaslíku řvou. Pak už jenom jako vůl starám se o plnej stůl a složenky z kaslíku řvou. Koláče bez práce nejsou, to přeci ví každej z vás. Jsou však ti, co dostanou prachy, i když nevstanou, a u prdele mají nás. Jsou
jsou však ti, co dostanou prachy, i když nestanou, a u prdele mají nás. A po chvilce hudby, milí posluchači, si poslechnete převzatý pořad z YouTube Tomia Okamury. Je to záznam z jednání poslanecké sněmovny a dozvíte se, že vládní pětikoalice nepovolila referendum. Je to opravdu hrozně důležité téma a proto jsem chtěla, abyste si to poslechli. A tímto vám to posílám. Takže ještě jednou, převzatý pořad z YouTube lídra SPD Tomia Okamury o tom, jak to dopadlo s tím referendem. Vážené dámy a pánové, máme tady teď na programu opoziční mimořádnou schůzi ohledně zákona o referendu. Hnutí SPD prosazuje dlouhodobě a opakovaně zákon o referendu, aby mohli naši občané v případě zájmu hlasovat o všech zásadních otázkách. Fialova vládní pětikoalice referendum zásadně odmítá. A hnutí ANO odmítá, lépe řečeno v jejich návrhu přímo zakazuje, referendum o členství České republiky v Evropské unii či v NATO. My v SPD chceme demokracii a chceme i referendum o vystoupení či setrvání v České republice o vystoupení či setrvání České republiky v EU, ale vládní koalice je proti. I hnutí ANO jsou proti. Konkrétně hnutí ANO chce umožnit jen omezený okruh otázek pro referendum a zcela odmítá referendum o členství České republiky v Evropské unii či v NATO. Navíc hnutí ANO navrhuje velmi vysoké kvórum podpisů občanů k vyvolání referenda a také k platnosti referenda, čím je konání referenda velmi stíženo. Tady bych chtěl zdůraznit, že hnutí SPD navrhuje referendum o vystoupení či setrvání v Evropské unii tak, a je to otázka, kterou by měli občané rozhodnout v referendu, nikoli Okamura. My chceme, aby občané se na toto téma vyjádřili. Hnutí SPD naopak navrhuje v našem návrhu, my v našem návrhu zákona o referendu, navrhujeme mnohem vstřísnější podmínky než hnutí ANO, protože chceme, aby bylo uskutečnění referenda reálně možné. Navrhli jsme zákon o referendu v minulém volebním období a i v tomto již před 2 lety. A mnohokrát jsem se snažil zákon o referendu zařadit na program schůze sněmovny, ale vládní koalice vždy můj návrh zamítla. Nyní přichází s osekaným omezeným návrhem na referendum i hnutí ANO. To je současná situace v parlamentu. Situaci mohou podle mého názoru v podstatě vyřešit jen nové volby. Hnutí ANO ve svém návrhu píše, že občané nesmí rozhodovat o členství České republiky v mezinárodních organizacích nebo instituci. Tedy podle hnutí ANO nesmí rozhodovat o členství České republiky v Evropské unii a v NATO. A to jako proč? Přeci i u nás proběhlo před 20 lety referendum o vstupu do Evropské unie. Tak proč lidé podle vás nesmí o stejné otázce po 20 letech hlasovat znovu? Když všichni vidíme, že je to jiná EU než před 20 lety? Takže občané před pár lety toto právo měli, ale teď podle vás asi zblbli natolik, že už jim ho dát nechcete? Přitom jsou to do značné míry ti stejní občané, jenom jsou o 20 let starší. Přitom všichni vidíme, že fungování Evropské unie je jiné, než nám propagátoři EU tehdy slibovali. A zároveň většinu zla, které EU přinese, zamlčeli, nebo sami neznali. A teď se vy, všichni zastánci Evropské unie, bojíte, že lidé rozhodnou o vystoupení České republiky z Evropské unie. Hnutí ANO také zakazuje v jejich návrhu další důležitou věc. Vy zakazujete hlasovat o změně ústavního pořádku. Neboli jinými slovy, zakazujete hlasovat o zrušení Senátu. Ale já si myslím, že to je důležitá otázka, protože hnutí SPD prosazuje referendum o zrušení Senátu, aby občané sami rozhodli, zdali chtějí, aby byl v České republice Senát, anebo aby jsme ušetřili, a aby tady byl pouze jednokomorový parlament, jako je tomu například na Slovensku nebo Maďarsku. To znamená,
ve srovnatelných zemích v okolí České republiky. Trošku tomu nerozumím, protože jsem v minulosti slyšel hlasy z hnutí ANO, že mluví o zrušení Senátu a teď při tom zákoně o referendu zakazujete občanům, aby vyvolali referendum o zrušení Senátu. Náš návrh, návrh SPD, naopak umožňuje vyvolat referendum o zrušení Senátu, aby sami občané rozhodli o tom, jakou chtějí Českou republiku a zdali chtějí být členem Evropské unie, zdali chtějí Senát či nikoliv. Takže zde jsem samozřejmě na úvod rozebral zásadní rozdíly mezi návrhem zákona o referendu z pera hnutí ANO a zásadní rozdíly tím pádem mezi návrhem z pera SPD, který už tady jsem podal jak v minulém volebním období, tak jsem ho podal před 2 lety v tomto volebním období. Je skutečně podivné, proč se tak vy všichni, tedy kromě SPD, kteří zastáváte členství České republiky v EU a jste proto, aby jsme byli v područí Bruselu, tak proč se tak bráníte tomu opakovanému referendu? Protože před těmi 20 lety to bylo referendum, které bylo bez kvora. To znamená, i jeden člověk, jeden volič mohl rozhodnout o tom, zdali vstoupíme do EU nebo ne, pakliže by ostatní nepřišli. Je to stejný princip, jako platí u voleb v České republice. Protože i u voleb může jeden jediný člověk rozhodnout o tom, zdali se někdo stane třeba senátorem nebo ne, a jeden jediný člověk může rozhodnout v podstatě o volbách, pakliže by jiní nepřišli, protože tam není kvorum. Takže u voleb to umožňujete bez kvora a umožňujete, aby lidé rozhodovali o těchto otázkách, protože součástí volebních programů jednotlivých politických stran jsou samozřejmě i tato témata. Ale když by občané chtěli rozhodovat o jedné jediné otázce z těch širokých volebních programů, tak slyším od odpůrců referenda, že občané prý nejsou kompetentní. Občané prý se v tom tak nevyznají. No tak tento váš argument nejenom, že je lidsky ošklivý, protože si hrajete na elity a považujete občany za hlupáky. A hlasy občanů jsou vám dobré, tak maximálně k tomu, aby vás jednou za 4 roky zvolili a pak jim říkáte, aby drželi hubu a krok. S tím prostě SPD nesouhlasí. Jo, my si myslíme, že tato země patří lidem, občanům, ne vybraným samozvaným vládním elitám. Ale hlavně ten váš argument je také nelogický. Protože logicky náš volební systém funguje tak, jako v demokratických zemích, že občané ve volbách rozhodnou jednou za 4 roky, za 6 let, podle toho, jak to je, sněmovna, senát a tak podobně, tak rozhodnou vlastně o balíku politického programu těch jednotlivých politických stran. Ty politické programy mají často i 10 stran. A vy všichni, kteří se necháváte volit občany, a teď jste proti referendu, tak vlastně připouštíte, že občan je kompetentní, a já jsem o tom přesvědčen, je to správně, že je kompetentní k tomu rozhodnout o 10 stran politických programů, 10 politických stran, které se zúčastňují voleb. Takže je kompetentní rozhodnout, je to tak. A teď v případě referenda, kdyby si občan vybral jenom jednu jedinou otázku z těch mnohastránkových politických programů, jednu jedinou, tak mu o ní zakazujete hlasovat s argumentem, že prý občan není kompetentní o tom rozhodnout. Vždyť je to protimluv. Vždyť to nemá žádnou logiku. Tady je vidět ta účelovost toho vašeho přístupu, ta selektivnost toho vašeho přístupu. Takže SPD s těmito vašimi argumenty, s těmi argumenty odpůrců referenda prostě nesouhlasíme. A myslím, že jsem to tady vysvětlil zcela polopaticky. Že to, proč vy se bráníte referendu, nemá žádnou logiku a je v tom jenom strach o vaše vlastní koryta a o vaše vlastní posty. Takže to je prostě ten rozdíl toho vidění našeho hnutí SPD, které má přímé demokracii v názvu. A my prosazujeme prostě zákon o referendu, přímou volbu politiků a také jejich odvolatelnost. Ostatně jako to je i v západních zemích, třeba ve Spojených státech, ve Švýcarsku a tak podobně.
Takže co se týče toho, že vy se bojíte, vy všichni, kromě SPD, se bojíte toho, aby občané náhodou nerozhodli o vystoupení České republiky z Evropské unie, tak já vám chci říct, že to není problém referenda nebo občanů. Kdyby Unie fungovala tak, jak nám slibovali, kdyby ten Brusel pracoval v náš prospěch a ne proti nám, tak nikdo nebude chtít Unii opustit. A to platí o čemkoliv. Přesvědčte nás, že euro má smysl, že má smysl ztratit suverenitu, svrchovanost nad vlastní zemí a nemusíte se bát referend. Jenže to neumíte. Neumíte nás přesvědčit, že likvidace české a evropské ekonomiky pod záminkou boje s neškodným kysličníkovým plynem má smysl. Umíte jen diktovat. Jakkoliv je tedy hlasování o zákonu o referendu v současném rozpoložení sněmovny předem marné, není marné znovu si říct, co to znamená demokracie. Jejímž úhelným kamenem je právo občanů rozhodovat přímo o své zemi a o svých životech. Ostatně i Česká ústava v článku 2, odstavec 2, jasně předpokládá, že bude přijat ústavní zákon o referendu. Cituji, ústavní zákon může stanovit, kdy lid vykonává státní moc přímo. A tento článek České ústavy, který je hned v odstavci 2, není po desítky let naplněn. Protože tenkrát ti, co psali ústavu, tak smýšleli demokraticky, ale to netušili, že politici, kteří by se měli podle ústavy řídit, ve skutečnosti demokracii nechtějí. Takže tady je jasný demokratický deficit, který máme my v České republice. A mimochodem se to projevuje i na včerejším rozsudku ústavního soudu. Protože, a chci mluvit o těch obstrukcích, tady vznikla zajímavá situace, což je určitě na zamyšlení i tady na právníky zleva zprava, ale hlavně ty opoziční, a to v pozitivním slova smyslu. Protože tady vzniklo k situaci, že 12 ústavních právníků, občany nevolených ústavních právníků, řeklo, že přímo volení zástupci politických stran, to znamená, my jsme voleni přímo občany ty politické strany, tím nemyslím přímou volbu, tak nás opozici volilo dohromady kolem 2 miliony občanů. Za náš politický program. Za to, aby jsme prosazovali ten program, který tady prosazujeme. A teď nám 12 lidí řeklo, kteří nejsou voleni občany, ale jsou placeni i těmi občany, oni nám vlastně řekli, vy nesmíte prosazovat ten váš volební program, za který jste zvoleni 2 milionama lidí ze všech sil, ale smíte ho prosazovat jenom odtud potud. Jakoby polovičatě. Neúplně. Bez nasazení. Protože pak už je to moc. To je rozsudek vlastně ústavního soudu týkající se těch obstrukcí. Takže znovu opakuju, 12 nikým nevolených lidí, to znamená občany nevolených lidí, se pokouší omezit práva politických stran, které volilo 2 miliony lidí. S tím, že se snaží omezit naši politickou práci. My na to máme lék a tady se přesně ukazuje ten demokratický deficit a ta mezera, která tady je ve fungování státu. A to je zákon o referendu. Protože kdyby tady byl závazný zákon o referendu, což navrhujeme, tak samozřejmě by to situaci řešilo. A tady přesně vidíte, kde je ten deficit. Protože kdyby občané řekli, kdyby bylo referendum o korespondenční volbě, tak občané se vyjádří v závazném referendu a pak to logicky nemůže ani ohýbat, respektive rozhodovat jinak ústavní soud. Protože by to bylo už úplně proti lidem. Samozřejmě, i tenhle ten moment toho rozhodnutí ústavního soudu, s kterým já s tím rozhodnutím nesouhlasím, nezbývá než to respektovat, ale prostě s ním lidsky bytostně nesouhlasím, tak je pozoruhodný i v dalším momentě. Že vlastně ústavní soudci, a vidíte, jak je tady nastavený zvláštně systém, kteří jsou voleni senátem, přičemž si senátoři jsou volení násobně méně počty voličů než poslanci, tak vlastně ty senátoři, kteří vybrali ústavní soudce, tak jsou volení méně hlasy, než je zvolená opozice,
jejíž práva ti ústavní soudci teďka omezili v té politické práci. No tak to už je úplně na hlavu. Tady se opravdu je to velký deficit toho, jakým způsobem se tady má vlastně vykonávat vůle lidu v souladu s volebními programy, které tady my jednotlivé strany zastupujeme. Takže opět samozřejmě řešením by bylo, aby ústavní soudce vybírala poslanecká sněmovna. Protože my zastupujeme, ať se to někomu líbí nebo ne, není to o Kamurovi nebo o Fialovi, o Babišovi nebo o někom. Prostě tady je nejvyšší volební účast, tady chodí 60% nebo i více v minulých volbách k volbám do poslanecké sněmovny, takže je to ten nejreprezentativnější, nejlegitimnější, je to průřez míněním občanů, volební preferencemi občanů, názorovým spektrem. Takže logicky u takto závažné věci jako volba ústavních soudců by bylo optimální, aby tuto pravomoc měla poslanecká sněmovna. Protože teď došlo k tomu vychýlení, že vlastně a naši voliči, já když to čtu tu diskuzi, tak si to myslí, já vám řeknu na rovinu, stačí se podívat na to prostě do komentářů, a těch komentářů je spousta, že ústavní soud je prodloužená ruka pětikoalice. A došlo zase k velkému zvýšení nedůvěry v demokracii a v systém v České republice. Nebo by to mělo být aspoň tak, podle mého názoru, aby část ústavních soudců, alespoň něco mezi, volila poslanecká sněmovna, část třeba Senát a tak podobně. Protože tady se to opravdu vychýlilo a jak teďka hovořím zrovna o tom, jak tam komentoval ústavní soud ta dlouhá jednání, tak skutečně jsme se dostali do zcela nelogického momentu. Zástupci 2 milionů lidí jsou omezováni 12 lidmi, kteří nejsou vůbec občany voleni v tom, aby jsme mohli naplno prosazovat náš politický program. Samozřejmě, já zároveň jedním dechem říkám, že jestli si chcete změnit zákon jednacím řádu, tak máte tady, vy na to máte sílu. Jo? Je to jako s tou korespondenční volbou. Jako diskuze by byla jiná, byť bychom s tím nesouhlasili, kdybyste nejprve změnili ústavu, na to ale sílu nemáte, a na základě té změněné ústavy byste si pak podali zákon o korespondenční volbě, který by odpovídal ústavě. No to je přeci správný postup. Ale ne, že vy nezměníte ústavu, protože tady nemáte ústavní většinu ve sněmovně a navrhnete protiústavní korespondenční zákon, který nesplňuje ani tajnost, ani rovnost a ještě může způsobit manipulace při sčítání. Takže to je to, co já bych chtěl, protože my uznáváme výsledky voleb, my v SPD, my jsme demokrati, na rozdíl od paní Pekarové Adamové tady předsedkyně sněmovny, která hned po volbách neuznala výsledek voleb tady ve sněmovně za podpory Fialy vládní pětikoalice a hodila hlasy víc než půl milionu hlasů občanů přes palubu. A teď se diví. A tak já si myslím, že bychom měli takto postupovat, aby to bylo co nejvíce v souladu s demokracií a s tou vůlí občanů. A znova říkám, je to tady přesně ten zákon o referendu, který by celou situaci řešil. Závazný zákon o referendu. Zákon o referendu naplňuje dikci České ústavy, která říká, že lid rozhoduje také přímo. Přičemž ústava nějak nestanoví, o čem občané rozhodovat nesmí. Ústava předpokládá, že občan má naprosto stejný mandát a práva jako jeho zastupitel. Správně tomu tak ovšem není. Naopak, občan je podle mého názoru vždy nadřazen svému zástupci. Z logiky věci nemůže mít pravomoce ten, koho pověřím, než ten, kdo pravomoce předává. Fialova vláda považuje návrh ústavního zákona o referendu za problematický. Neboť, cituji, řada společenských otázek vyžaduje nepopulární opatření, na nichž je velice těžké dosáhnout konsenzu napříč politickým spektrem, jakkoliv jsou fakticky nezbytné. Konec citátu. Přeloženo do češtiny. Vláda Fialova vládní pětikoalice si osobuje právo diktovat občanům to, k čemu nemá politický mandát, to, s čím většina společnosti nesouhlasí. Ale tomu se říká diktatura, ne demokracie. Samozřejmě absolutní selhání předvedli v této souvislosti Piráti. Protože Piráti již v minulém volebním období, v tomto volebním období, měli v politickém programu, který slíbili občanům, referendum. Měli tam referendum, včetně referenda o vystoupení z EU.
Ano, včetně. V minulém volebním období flagrantně porušili volební sliby k jejich voličům. Poprvé, kdy v rámci toho, že se náš návrh SPD, náš návrh zákona o referendu SPD v minulém volebním období, se poprvé v historii samostatné České republiky dostal zákon o referendu přes první čtení. A byl to náš zákon SPD. No jo, v druhém čtení se to už zadrhlo, takže už do třetího čtení už nedoputoval. No a Piráti, tenkrát tam Piráty zastupoval místopředseda sněmovny Pikal v té komisi pro ústavu, kde jsem byl členem, takže to všechno vím z první ruky. A najednou Piráti ustoupili z toho požadavku na referendum o setrvání či vystoupení z EU. Takže oni zradili okamžitě po volbách, Piráti. Okamžitě zradili volební program, který slibovali voličům. A teď ještě tu zradu posunuli dál, zradu na jejich voličích, kdy už jsou úplně proti referendu. Tak přestože to měli ve volebním programu. Takže Piráti, to je opravdu neuvěřitelná skupina, protože normálně na rovinu poruší volební program. Takže, no, tak prostě to tak je. Politologové definují to, když vláda prosazuje něco nebo diktuje občanům to, k čemu nemá politický mandát a s čím většina společnosti nesouhlasí, tak politologové to definují jako diktaturu oligarchie, tedy nadvládu elit. Chápu, že vládní pětikoalice prosazuje diktaturu oligarchie, ale prosím, nezkoušejte se vydávat za demokraty. Těmi nejste, nikdy jste nebyli a já se budu modlit, aby alespoň někteří z vás prohlédli a postavili se na stranu demokracie. Vy z vládní pětikoalice demokracii odmítáte, protože jste jen v zajetí mýtů, které šíří jak politici, tak média. Některá média. Přesněji, média se veřejné debatě o tom, co je demokracie, vyhýbají jako čert kříži. Ví proč. Debatu s kvalifikovanými odborníky totiž musí každý prohrát. Tedy, pokud se budou všichni tvářit, že demokracii chtějí. A praktickým klíčem k demokracii je funkční právo občanů rozhodovat přímo. Tedy kvalitní zákon o referendu, který odpovídá ústavě a principům demokracie. Přičemž dodám, že drtivá většina zemí v Evropě, v Evropské unii zákon o referendu má. Takže to, co tady prosazuje Fialova vládní pětikoalice, je i proti tomu, jak to funguje v jiných zemích EU a je to proti demokracii. Ze semináře, který v minulosti ve sněmovně proběhl, víme, že všichni tehdy zúčastnění ústavní právníci se shodli, že jen jediný návrh zákona o referendu odpovídá ústavě a demokratickým právům občanů. A to je návrh SPD. Byl to seminář, kterého se zúčastnili renomovaní právníci, ústavní právníci, a byl to seminář, které v minulým volebním období proběhlo v poslanecké sněmovně. Ta nechuť vládních politiků v souvislosti s referendem je cítit na 100 honů. Přitom veškeré námitky jsou spíš absurdní a legrační. Ti, kdo platí daně, podle vás, vážené kolegyně a kolegové, nesmí o jejich použití rozhodovat. V nejvyspělejších demokraciích platí opak. A nejen ve Švýcarsku nebo Lichtenštejnsku, ale třeba i v mnohých státech USA o dění mohou rozhodovat občané. V civilizovaném světě musí platit premisa, že veškerá moc pochází z lidu. A toto říká i naše ústava. Ve skutečné demokracii se této moci může lid zřeknout ve prospěch zastupitelů, ale tuto pravomoc předává dobrovolně. A pokud je toto předání dobrovolné, musí mít občan možnost si tuto pravomoc kdykoliv vzít zpět a použít, jak uzná za vhodné, pokud tím neporuší lidská práva ostatních. Tedy přeloženo do lištiny, v demokracii je to občan, kdo má moc ve své zemi, a i když určí své zástupce, musí mít vždy právo o jakémkoliv tématu případně rozhodnout sám přímo. Teď bych se krátce věnoval dalším rozdílům mezi zákonem o referendu, který navrhuje SPD, navrhujeme ho tady dlouhodobě, a zákonem, který navrhlo hnutí ANO, a jsem za to rád, že i hnutí ANO konečně navrhl nějaký, alespoň nějaký zákon o referendu, a my ten zákon, pakliže by ho někdo někdy pustil do druhého čtení, tak ho podpoříme.
protože jsme rádi za jakýkoliv zákon o referendu. Takže my ten zákon, my podpoříme jakýkoliv zákon o referendu, protože i malý krůček před je krůčkem vpřed. Takže když se podíváme na ty rozdíly mezi návrhem hnutí SPD a hnutí ANO, tak už jsem ten první zásadní jsem tedy jmenoval. Je to to, že návrh SPD je skutečně široký, demokratický v tom nejlepším slova smyslu a my chceme umožňujeme v našem návrhu zákona, aby lidé mohli vyvolat referendum o vystoupení České republiky z EU nebo i třeba z NATO, záleží, a aby občané sami rozhodli o své budoucí ve své zemi. A náš návrh SPD umožňuje změnu ústavního pořádku v tom smyslu například zrušení Senátu, což návrh hnutí ANO neumožňuje. Dalším rozdílem je, jakým mechanismem lze vyvolat referendum. SPD navrhuje, já jsem minulém volebním období navrhoval, aby k vyvolání referenda stačilo 100 000 podpisů občanů. Po té diskuzi, která tady proběhla v minulém volebním období na komisi pro ústavu, tak jsem získal dojem po té, co náš návrh zákona prošel přes první čtení do druhého, tak vznikla poměrně konstruktivní diskuze a tady musím poděkovat té konstruktivní diskuzi i paní profesorce Válkové, kde tedy jsme se snažili najít nějakou rovnováhu, tak nakonec jsme tedy upravili ten návrh našeho zákona na 250 000 podpisů k vyvolání referenda a doufal jsem, že když už to ostatní strany nechali projít přes první čtení do druhého, že snad konečně bude nějaký konsenzus a ten zákon konečně odejde do Senátu a dáme to černého Petra Senátu, který by to zablokoval. Což by bylo pochopitelně politicky, podle mého názoru, chytré. Jo, aby se ukázala pravá tvář senátorů a senátu, kteří by to samozřejmě odmítli, zákon o referendu. Takže my jsme ten návrh pro toto volební období, jsme k vyvolání referenda dali 250 000 podpisů po té diskuzi, která tady byla, aby to aspoň mělo nějakou šanci, aby to prošlo. Hnutí ANO ale navrhuje 450 000 podpisů, což je opravdu hodně. To v podstatě velice stěžuje vyvolání toho referenda. No tak, pravda, pořád lepší než návrh ČSSD z minulého volebního období. 800 000 podpisů. Takže to samozřejmě byl výsměch, vůbec výsměch všem a byla to v podstatě jenom komedie ze strany ČSSD. A to ani nemluvím o tom, že tam dávali 50% kvórum účasti. To, přitom u voleb je kvórum nula pro platnost voleb. Ale ČSSD tady není. Už ani nebude, protože se stejně přejmenovali, takže už to bude celá případně jiná strana. Takže ten počet podpisů na vyvolání referenda. Hnutí ANO k tomu přistupuje mnohem přísněji a stěžuje ty podmínky ve srovnání s SPD k tomu, aby nějaké referendum šlo vyvolat. Dále hnutí ANO v tom svém návrhu požaduje účast v referendu pro závaznost nejméně 25%. Já jsem v minulém volebním období navrhl varianty různé. Samozřejmě tou první variantou byla nulové kvorum pro platnost, jako je u voleb, jako je u jakýchkoliv voleb v České republice. Jeden člověk může rozhodnout, pakliže ostatní nepřijdou, protože platí právní premisa, že tím, že se člověk neúčastní voleb, tak je to také právní akt a předává tu volbu jiným občanům. A po té diskuzi, která tady probíhala minulé volební období právě na komisi pro ústavu, tak jsme v tom návrhu, který jsme dali tento volební období, zdvihli to kvorum na 20%. Zase, aby to šlo nějakým způsobem, aspoň to mělo šanci. Ovšem pak, jak říkám, ta ústavní většina, která byla potřeba, tak se odvrátila. ČSSD začalo dělat problémy, Piráti začalo dělat problémy, no a tím to haslo, protože ústavní většina tím pádem jsme ztratili. Přestože jsme ji tady minulém volební období měli. Tady byla ústavní většina na to, aby prošel zákon o referendu, nějaký zákon o referendu aspoň. Bylo nás tady přes 120. Ale jak říkám, Piráti zradili, ČSSD pak zradilo a nakonec jsme v tom zůstali sami, takže to pak už nemělo smysl. Nebo bojovali jsme za to, ale oni se sekli, takže 120 hlasů prostě nebylo k dispozici. Tak to skončilo prostě druhým čtení a už se to bohužel k tomu hlasování neposunulo. Takže my po té diskuzi, byť já jsem pro co nejnižší kvórum, i klidně nula, jako je to u voleb, tak my máme 20,
aby jsme aspoň trošku tomu dali šanci. ANO má 25, takže je to opět ve srovnání se SPD, je to určité stížení toho, aby to referendum vůbec bylo platné, aby bylo závazné. Ta závaznost je u obou návrhů, což vítám, musím říct. Že my jsme vždycky prosazovali závazné referendum, že je to hlasování občanů, to všelidové hlasování občanů. A pamatuju, jak tady byla dlouhá diskuze i ohledně té závaznosti, protože řada lidí závazné referendum nechtěla. Tady i ti, co byli pro referendum jako takové a chtěli jenom to doporučující referendum. Ale to pak, k čemu to pak je? To bude stát peníze, všechno. A v podstatě je to jenom draze placený průzkum veřejného mínění, který potom se podle něj politici ani nebudou muset řídit. Takže to, že hnutí ANO tam také vložilo tu závaznost, to myslím, že je dobře. Jo? Jo, my tam máme od začátku taky a myslím, že je to super. Jo? A v každém případě znova musím pochválit kolegy z hnutí ANO, že jsme tady prostě už dva, kdo tady podali návrh o referendu písemnou formou a když to příští volební období nějak dopadne, tak doufám, že na to nezapomeneme, nebo nezapomeneme, říkám schválně přísně to množném čísle, a že když dáme těch 120, což by bylo super, tak to aspoň pošleme do toho Senátu. A budeme bušit na ten Senát, obrazně řečeno, politicky, mediálně, ať oni ukážou, že jsou na straně demokracie. A konečně ten zákon o referendu prosadíme. Takže to jsem vlastně i velice stručně takovou laickou formou, bych řekl, rozebral podstatu zákona o referendu, rozdíl mezi zákonem o referendu hnutí ANO a zákonem, který je teďka nově tady podán, a zákonem o referendu, který SPD tady už opakovaně podalo a tady leží a snažil jsem se mnohokrát předřadit na program schůze, nicméně vládní pětikoalice to vždy zamítla. Teďka bych se krátce zastavil u těch otázek, které prezentovalo hnutí ANO, že by chtělo v referendu, takové referendum vyvolat. Ano, jsou to správné otázky. To je potřeba říct, správné otázky. Je to otázka, aby lidé v referendu rozhodli o korespondenční volbě? Je to otázka, aby lidé rozhodli o přijetí či odmítnutí eura? Je to otázka ohledně přijímání, nepřijímání migrantů, ale migrační pakt EU, který tady prosazuje vlastizrádně Fialova vláda. My tady nechceme žádné africké a islámské migranty, ani nechceme platit nějaké výpalné za odmítání migrantů, co tady vláda odsouhlasila. Ministr vnitra Vít Rakušan to udělal. A samozřejmě tyto otázky a zrušení práva veta pro Českou republiku, což prosazují strany v Evropské unii, což prosazují strany Fialovy vládní pětikoalice, to je prostě otřes. To je taky vlastizrada. Z mého pohledu, podle mého názoru. Takže hnutí ANO jako prioritu sdělilo tyto čtyři otázky. Jsou to správné otázky, jsou to otázky, o kterých mluvíme dlouhá léta. A samozřejmě náš návrh zákona SPD tyto otázky obsahuje a umožňuje možnost vyvolat referendum na tyto otázky. Takže to je správně a jsem za to rád, že jsme tady dvě strany, které už s tímto přišly. Ale znova říkám, kolegové z hnutí ANO jsou velmi opatrní, až kam s referendem zajít a v těch zásadních podstatných otázkách, to znamená členství či vystoupení z EU, to zásadně odmítáte. Přitom právě ten Green Deal, který zdražuje energie, právě přijetí, nepřijetí eura, přijímání migrantů, to všechno, zrušení práva veta pro Českou republiku, to všechno jsou přeci otázky, které vychází z členství České republiky v Evropské unii. A bez toho principiálního referenda, o kterém my tady hovoříme, my v SPD, to stejně jenom oddalujete. Jenom to stojí zbytečné peníze navíc naše občany, ty drahé energie a tak dále. Já jsem proto, aby se udělali jasný řez, aby prostě v tom smyslu, aby se vyvolalo referendum o vystoupení či setrvání České republiky v EU a aby český občané dali jasný signál. Včetně těch jednotlivých otázek. Ano, o přijetí eura, o otázek přijímání migrantů. My jsme dokonce v SPD na to sbírali, už 2 roky na to sbíráme petici. U migrantů dokonce déle. U eura taky. Už několik let sbíráme petici proti přijetí eura v České republice. Máme mnoho podpisů na to. Jo, mnoho let sbíráme petici
proti přijímání migrantů. Ostatně já jsem s tím tématem začal už v roce 2013. A já vzpomínám, jak mě tady očernili média, když jsem na to jako jediný v České republice upozorňoval, na nebezpečí migrantů, migrace do České republiky, té nelegální migrace, tak jsem byl očerněn a od té doby mi říkali, jaký jsem rasista, xenofob a já nevím co všechno, přitom to není vůbec pravda. No a když v roce 2015 přišla ta migrační vlna, tak celá republika viděla, že jsem měl jako jediný pravdu a že jsem přesně tušil, co přijde. A zase jsem rád za to, že už někteří další politici se k tomu mému dlouholetému tématu, kdy jsem to osamoceně prosazoval a vyhrožovali mi prostě lidi, vyhrožovali mi prostě exponenti, ty proimigrační exponenti, kteří z těch neziskových, co jsou tady neziskové organizace, ty podporovatelé té migrace a podobně. Jsem dostával spoustu různých výhružek anonymních a všeho možného, takže to řešili, vždycky to postupně řeší policie. Ale já jsem vždycky držel linii, nikdy jsem neustoupil a už o tom mluvím, o tomto tématu mluvím více než 10 let osamoceně, o tom nebezpečí migrace. A jsem rád, že otvírají oči i další a že i ti, kteří ještě před několika lety migraci podporovali a přijímali migranty dokonce, tak už dneska to vidí jinak. A je to dobře, protože je to skutečně hrozba a hrožení. Jsme ostatně jednou z posledních zemí Evropské unie, která celostátní referenda nezná. Ať už mají evropské země referenda v ústavě či ne, aktivně k hlavním ústavním či mezinárodním tématům používají téměř všichni. Poslední vlna referend oběhla Evropu, když občané jednotlivých zemí schvalovali takzvanou smlouvu TTIP mezi Evropskou unií a USA. O čem by lidé mohli hlasovat a z jakých podmínek se samozřejmě v Evropě i ve světě různí. Od naprosté demokracie, kdy je možné hlasovat o čemkoliv, až po skutečně selektivní referenda. Mimochodem v této souvislosti tenkrát jsem nachytal server, který si osobuje určovat, kdo říká pravdu a kdo ne. A byl to server demagog.cz, který byl široce citován provládními médii a oni označili tenkrát za nepravdu můj výrok, když jsem řekl v televizi, že se ve Švýcarsku může hlasovat o daních. A označili to za nepravdu. Lháři, prolhaní. Ve Švýcarsku proběhlo referendum o zvýšení DPH, protože ve Švýcarsku to mají tak, že změna ústavy musí projít referendem. A oni mají v ústavě DPH, výši DPH. To znamená, tento server je absolutně nedůvěryhodný podle mého názoru, protože označil za lež můj pravdivý výrok. A pak jsem to opakovaně médií s oblibou říkal a citoval a samozřejmě se mi ani nikdo neomluvil samozřejmě a jenom to říkám i vám, protože mnozí z vás máte špatné zkušenosti se serverem debago.cz, takže to je argument a ten prosím opakujte klidně, protože je to pravda a byli nachytáni při lži. Jo, takže to je podle mého názoru nedůvěryhodný server. Takže takhle. Takže tím jsem jenom chtěl říct, tím, že i o daních se dokonce hlasuje například ve Švýcarsku. A mimochodem to referendum proběhlo a Švýcaři odsouhlasili mírné zvýšení DPH. Tuším, že to bylo, už je to několik let, ze 7,2% na 8, tuším, jestli si pamatuju dobře. Takže proč o tom říkám? Není ani ten argument odpůrců referenda pravdivý, že kdyby se mohlo hlasovat o daních, že lidé si sníží daně a že nebudou chtít, aby se platili daně. Není to pravda. Ve Švýcarsku takové referendum proběhlo. A nebude to ani pravda, protože lidé jsou chytří, lidé jsou inteligentní občané a nikdo si nezruší sociální jistoty, nemocnice, školy, prostě veřejné komunikace, zdravotnictví, sociální služby, to si lidé nezruší, to vám garantuju. Ale mohli by třeba v referendu říct, aby vlády tolik nezadlužovaly, aby byla nějaká lepší dluhová brzda a tak podobně. Třeba ve Švýcarsku to mají tak, že rozpočet podle ústavy musí být vyrovnaný a jenom v dobách krize lze rozpočet být deficitní s tím, že ho musí následující vlády zase uvést do toho, aby nebyl deficitní, aby byl vyrovnaný.
Faktem je, že po celé Evropě dnes sílí občanský tlak na to, aby celá Evropa, tedy Brusel, přijali takzvanou evropskou iniciativu, celoevropské referendum. Se zástupci těchto evropských demokratických iniciativ moji kolegové po léta spolupracují a i proto vám mohu tady potvrdit, že nic z toho, co poslední léta v našem návrhu zákona o referendu navrhujeme, není nic výjimečného, ale naopak jde o celoevropský trend. Asi nejvíc některé politiky u nás děsí právo občanů hlasovat o odvolávání osob zvolených funkcí. Přitom hlasovat například o odvolání politiků je možné nejen v mnohých státech USA, ve Švýcarsku, v Lichtenštejnsku a mnoha zemích Latinské Ameriky, ale bylo to u poslanců možné dokonce i podle normalizační ústavy socialistického Československa. Což je pozoruhodné. Mimochodem, v případě té odvolatelnosti politiku mě se na to tenkrát ptali, a kde to funguje a máte nějaký příklad, kdy to zafungovalo? No je tady jeden z nejznámějších příkladů na světě. Protože když se poprvé stal Arnold Schwarzenegger guvernérem Kalifornie, tak to bylo právě na základě odvolání předešlého guvernéra kvůli rozpočtovým problémům tehdy ve státu Kalifornie. Takže to je takový, řekl bych, nejznámější a i asi velice populárně znějící případ, kdy byl někdo odvolán a na základě toho odvolání předešlého se stal guvernérem, byl zvolen Arnold Schwarzenegger. Takže to jenom jako poznamenávám, protože tady mnozí z vás vzlíží ke Spojeným státům americkým, tak jenom, abyste si tam taky brali příklady, nejenom nakupováním předražených zbraní, ale také co týče těch demokratických principů v některých amerických státech. Ale někdy ty příklady jsou vhodné, někdy ne, protože zase u té korespondenční volby jsme viděli, ale tam je trošku jiný systém, protože někde nemají ty ID průkazy, tak se to tam pak to tam vyplňovali, Bůh ví, kdo tam vyplňoval ty lísky a válel se to po zemi a Bůh ví, kdo hlasoval. Takže to je zase, mají různá specifika v těch zemích. Takže argumenty odpůrců a zákon o referendu byť omezeném jsme měli i my za první republiky. Takže argumenty odpůrců, že jde o něco u nás nevyzkoušeného a že naši lidi na to nejsou připraveni, jsou nejen scestné, ale přímo lživé. A jsou také nespravedlivé, diskriminační a nelogické. V prvé řadě návrhy zakázat lidem o některých tématech rozhodovat nebo splňovat vysoká kvora už předem staví na jinou úroveň prostého občana a proti němu poslance, senátora či prezidenta. Pro jejich zvolení stačí v podstatě libovolný počet oprávnění voličů bez kvora účasti občanů u voleb, a o tom už jsem hovořil. Zároveň poslanec zvolený dokonce bez získání většiny, naprosto marginálním počtem voličů a podobně senátor zvolený pár tisíci hlasy, mohou přitom hlasovat a rozhodovat o jakýchkoliv zákonech či změnách ústavy, které ovlivní životy 10 milionů lidí. I proto ve skutečných demokraciích platí přesný opak, to znamená, že například nejen ve Švýcarsku nebo v Lichtenštejnsku, ale třeba i v Dánsku o změnách ústavy smí rozhodovat pouze občané v referendu. Kdo jiný má o své zemi rozhodovat než občan? A také proto, jak už jsem zmínil, i v České republice se o přistoupení k Evropské unii hlasovalo v referendu. Tady bych se malinko jenom zastavil, protože slyším v poslední době s tím, jak jsme otevřeli tu otázku přijetí, nepřijetí eura, respektive otevřela i vládní pětikoalice, která řekla, že chcete přijímat euro, některé tam vaše strany, Fialovy vládní pětikoalice, že chcete přijmout euro a poškodit tak Českou republiku ještě více, než jste ji poškodili. Tak my jsme samozřejmě proti přijetí eura a teďka já čtu někde vždycky nějaké argumenty, teda jenom pár, že jo, samozřejmě, protože naši voliči jsou proti přijetí eura, většina lidí v České republice je proti přijetí eura, že už se o přijetí eura hlasovalo a o takových věcech tenkrát před 20 lety v referendu. No pozor, to nevím, kde to vzali. Zaprvé tenkrát nikdo neřekl, že eurozóna se dostane do takových problémů, kdy tady budou astronomicky zadlužené státy eurozóny a v rámci Evropského stabilizačního mechanismu my, kdybychom přistoupili do eurozóny, stejně jako jakýkoliv stát, tak bychom museli se spolupodílet na financování a sanaci dluhů zadlužených států eurozóny. A dokonce přímo finančně. Bychom tam museli lít naše peníze. To znamená, Česká republika by si musela půjčit peníze na to, aby poslala peníze na sanaci dluhů jiných zemí, na které ale nemáme vůbec vliv ani na jejich vlády, ani na jejich rozpočty. To je fantasmagorický scénář.
To tady nikdo neříkal. Stejně jako nikdo neříkal před 20 lety, že Evropská unie bude přijímat nelegální migranty a že nám je bude nutit. Takže co to tady vykládáte, vy zastánci Evropské unie, vy odpůrci referenda? To je přeci, nebo snad chcete říct, že máte, že vy máte ve 20 letech, jste měli stejné názory, jako máte ve 40? Nebo když jste se s někým ve 20 letech seznámili a vzali jste si ho a pak vás podvedl, že s tím musíte být v tom svazku i po 20 letech? Co to vykládáte? Co to říkáte za nesmysly? Přeci je zcela logické po 20 letech zopakovat referendum, protože je to úplně jiná Evropská unie, než byla slibována. Úplně jiná, s jiným programem, s protičeským, s protinárodním programem, který poškozuje Českou republiku a naše občany. Nikdo neříkal před 20 lety, že tady bude takovýto Green Deal, který takto šíleným způsobem zdražuje energie. Aktivistický, nesmyslný projekt. Takže je potřeba udělat referendum vystoupení z EU, aby sami občané rozhodli, ne Okamura, aby sami občané rozhodli o budoucnosti ve své zemi. A my budeme výsledek referenda samozřejmě respektovat. Zajímalo by mě, jaký argumentu mají ti, co byli pro referendum o vstupu do EU a dnes jsou najednou proti stejnému referendu, které by setrvání potvrdilo nebo vyloučilo. Ten argument, který slýchám nejčastěji, jsem teďka vysvětlil. Ten nemá logiku a je dokonce zcela lživý a prostě je absolutně prostě vůbec prostě neodpovídání na to, jak funguje život. Podotýkám, že tehdejší první a jiné referendum v naší novodobé historii nebylo omezeno ničím. Hlasovalo se o mezinárodní smlouvě a k rozhodnutí stačila prostá většina zúčastněných voličů. Tehdy také platil princip přeneseného mandátu, tedy že ten, kdo nevolí, dává právo rozhodnout těm, co k volbám přišli. Čili krátce řečeno, i jeden volič mohl rozhodnout o našem vstupu do EU, kdyby ostatní nepřišli, protože nebylo žádné kvorum účasti u referenda pro platnost referenda. A teď najednou, nejenom, že nechcete referendum, zákon o referendu, ale vy, kteří jste tady prosazovali ty strany, co tady prosadili to referendum o vstupu do EU, ano, tady ve sněmovně byla ODS, ČSSD, lidovci, tak vy najednou jste nejen proti tomu referendu, ale i ti, co byli pro to referendum tenkrát, tak tady navrhujou nesmyslný kvóra účasti u toho stejného referendum, aby to referendum pokud možno vůbec neplatilo. To je neuvěřitelné pohrdání občanům. To je neuvěřitelné, řekl bych, vysmívání se občanům. A možná si mnozí z vás všimli, že o Lisabonské smlouvě, tedy o mezinárodní smlouvě, se automaticky hlasovalo v referendech v celé Evropské unii. Příznivci Bruselu tato referenda manipulovali, ta prolhaná opakovali, ale nikdy nikdo nespochybnil právo občanů o mezinárodní smlouvě hlasovat. To děláte pouze vy tady, u nás, vážené dámy a pánové z ostatních stran. V čem jste jiní, že vy tohle právo usilovně a veřejně občanům naší země odpíráte? Statistiky a analýzy v USA či ve Švýcarsku zcela jasně prokazují, že tam, kde o daních a dalších zásadních věcech rozhodují občané, tam, kde je více referend, tam veřejná správa pracuje lépe, efektivněji a jsou tam nižší daně a spokojenější občané. Volání po zavedení demokracie není samoučel. Velkou část systémových problémů naší země nevyřeší žádné řádné ani mimořádné volby zastávajících nedemokratických pravidel. Myslet si, že jakákoliv změna vlády přinese skutečně zásadní změnu, je nesmysl. Problém naší země je daný špatným systémem, který občanovi neumožňuje své politiky a jejich práci účinně kontrolovat. Podstatou referend je vlastně to, že zavádí kontrolní mechanismus. Máme tu moc zákonodárnou, kterou tvoří parlament, potom moc výkonnou exekutivní, kterou tvoří vláda a prezident. Ale chybí nám faktická moc kontrolní. Tu v demokracii tvoří právě občané a tuto moc vykonávají hlasováním v referendech. Kdo jiný má mít právo kontrolovat, co se platí z daní, než ten, kdo je platí, tedy občan? Kdo jiný má mít poslední slovo rozhodování o své zemi, než ten, komu podle ústavy i přirozeného práva patří, tedy občan? My samozřejmě podporujeme jakýkoliv návrh, který alespoň otevře v naší země dveře demokracii, takže podpoříme i návrh velmi osekaného a z mého pohledu málo demokratického zákona o referendu, který předkládá hnutí ANO s tím,
že to bereme jako první krok správným směrem k zemi, v níž sami sobě vládnou občané, ke skutečné demokracii. Samozřejmě ta realita bude taková, že Fialova vládní pětikoalice ani jeden z těchto návrhů nepropustí do dalšího čtení a zamítnete nám jeho promítání. Ať je to návrh SPD, nebo teďka ten nový návrh, ano. Děkuji za pozornost. Kolíbku bílou chtěla si mít, žila jen s vírou, v rodině žít. Sudička stála zřejmě o kus dál, to ti snad ďábel sám do vínku dal. Poznávat z tý druhý strany mince svět, už dětství samotný zkazil ti hned. Tvou duši prodali a tvý tělo zní, co s tebou dělali, jen zvířata smí. Pod zámkem vězněná, jak prašivej pes, hladová, trýzněná, vidíš to jako dnes. Zase tě zmlátili, dávku ti slíbili, budeš moc na chvíli zapomenout. Vždyť kolik té špíny a zla v srdci ti uvízla, krev z hrtů si spolízla a nelze se hnout. Na co teď doplácí děvče prodejný, narazit na práci je beznadějný. A tak točí se dokola, jak ohranej mín, až padne závora, tak zmizí i stín. Tak sakra, vrať se mi a přestaň to brát. Seš tady na zemi jednou jedinkrát. Zase tě zmlátili, dávku ti slíbili, budeš moc na chvíli zapomenout. Vždyť kolik té špíny a zla v srdce ti uvízla, krev z hrtů si spolízla a nelze se hnout. Jež nosím při těle, k nebesům pozvedám. Mou zbraň, jež nosím při těle, k nebesům pozvedám. Nech ji
víra má i vaší jest, slib úcty přikládám. Nehodlám se dál strouhou nést, vrchnost proklínám. Nehodlám se dál strouhou nést, vrchnost proklínám. Stát se má, co stane se, do dějin vstoupí ten, kdo jako já už dál nesnese, být panstvem unížen. Kdo jako já už dál nesnese, být panstvem unížen. Kalich náš už přetéká, hořkost v ústech mám. Okrádá tu člověk člověka, v zemi vládne špatnej král. Okrádá tu člověk člověka, v zemi vládne špatnej král. Brát a jenom brát bych chtěl, brát a profitovat z nás. Stát, co dávno zapomněl, kdo dal do urny hlas. Brát a jenom brát bych chtěl, brát a profitovat z nás. Můj hlas, co se dnes rozezněl, nechť probudí vás, nechť probudí. A nyní vám pustím část konference, neboli semináře, který se konal v Poslanecké sněmovně 24. ledna 2024 na téma Evropa a svět 2030. Tento seminář se konal pod záštitou poslanců pana doktora Vladimíra Zlínského a inženýrky Marie Pošarové, oba jsou samozřejmě poslanci SPD. A já vám zde pustím tu část, kdy promluvil čestný host, inženýr Miloš Zeman, náš bývalý prezident České republiky. A ještě jednou bych chtěl mezi námi přivítat pana prezidenta Miloše Zemana, moc mu poděkovat za to, že přijal pozvání pořadatelů a popřát mu, aby se zde cítil dobře a příjemně. Ale ještě předtím poprosím pana místopředsedu Poslanecké sněmovny inženýra Karla Havlíčka o jeho vystoupení. Prosím, pane místopředsedo. Vážený pane prezidente, vážené dámy, vážení pánové, vážení a milí organizátoři, dovolte, abych za Poslaneckou sněmovnu oficiálně přivítal vás, kteří přišli na tuto diskuzi, kde nepochybně se budou probírat velké výzvy, a obzvláště je mi ctí, že mohu přivítat pana prezidenta Miloše Zemana. Je dobře, že se můžeme potkat na půdě Poslanecké sněmovny, protože kde jinde by se mělo otevřeně diskutovat, kde jinde by měla být možná i trochu vyhraněná diskuze, tím spíše, když v roce 2030 nebo do roku 2030 nás v Evropě a nepochybně i ve světě čekají skutečně velké události a mimořádné výzvy. Protože se blíží evropské volby, je dobré zmínit jednu věc, alespoň z mého úhlu pohledu. Projekt Evropské unie byla nadčasová záležitost. Je nepochybné, že došlo k posílení celé Evropy a je nepochybné, že došlo k posílení České republiky. Stejně tak je ale třeba vidět i chyby, které se v posledních letech odehrávají na úrovni Evropské unie, a je třeba vnímat to, že chybná klimatická politika, chybná energetická politika a chybná migrační politika způsobuje Evropě nemalé problémy. Dochází k tomu, že ztrácíme konkurenceschopnost nejenom vůči Spojeným státům, ale dnes už i vůči Číně. Dochází k tomu, že ztrácíme soběstačnost, konečně viděli jsme to v době energetické krize, a dochází k tomu, že je zde o něco méně bezpečněji. To jsou nepochybně věci,
které musíme vnímat, musíme o nich diskutovat a já jsem rád, že právě na této konferenci, na tomto setkání se o tomhletom bude hovořit. Přeji vám všem krásný den a ještě jednou vítejte v Poslanecké sněmovně. Já moc děkuji panu místopředsedu Havlíčkovi za jeho slovo a teď už přichází chvíle, na kterou všichni čekáme a já poprosím o vystoupení pana prezidenta Miloše Zemana. Prosím, pane prezidente. Vážený pane místopředsedo, milý Karle, vážený pane předsedo Okamuro, ještě jednou vám blahopřeji ke světovému rekordu v délce parlamentních projevů. Dámy a pánové, děkuji za pozvání na seminář, který se tak či tak má zabývat budoucností, a tedy prognozováním. Chtěl bych ve svém vystoupení podrobit zdůvodněné kritice dosavadní projekty, ať už se jedná o agendu 2030, o představu Česko ve formě nebo Česko na křižovatce. Zde bych si vypůjčil bonmot jednoho politického kolegy, že tato křižovatka spíše připomíná kruhový objezd. A v každém případě bych se pokusil zdůvodnit, proč se domnívám, že tyto vize nebo představy jsou nekvalitní. Dovolte mi, abych začal poněkud zdaleka, ale nelekejte se délkou svého vystoupení, ale ani zdaleka nehodlám konkurovat panu předsedovi Okamurovi. Proč začínám zdaleka? Někdy počátkem 60. let, kdy komunistický režim utrpěl ekonomický neúspěch, projevující se například 5% poklesem národního důchodu, se hledala nová vize a tato vize byla charakterizována dílem, které se jmenovalo Civilizace na rozcestí. Hlavním autorem týmu této knihy byl Radovan Richta. A já jsem byl tehdy nejmladším členem Richtova týmu a s úctou a obdivem jsem naslouchal projevům jednotlivých členů tohoto týmu. Ale během doby jsem si uvědomil, že v těch krásných větách o vědecko-technické revoluci, o automatizaci, která vystřídá mechanizaci, a o plejádě nejrůznějších vědeckých objevů, co si chybí. A to byl řídící, respektive decizní prvek, přeloženo do češtiny, prvek rozhodování společenské, nebo chcete-li, politické decize. A chci tvrdit, že něco podobného prožíváme i dnes. Některé oficiální prognózy jsou vykastrovány, protože eliminují společenskou decizi, kvalitu naší politiky, včetně kvalitu jejich představitelů. Konec konců slyšel jsem teď referát o energetice a je to hezké, ale jak si se zapomnělo, že to byla Topolánkova vláda, která zrušila tendr na dostavbu Temelína.
Takže sebekrásnější křižovatky a formy a agendy 2030 jsou zcela impotentní, pokud do nich nezahrnujeme kvalitu společenské, respektive politické decize. To je téze číslo jedna. A nyní bych tuto tézi rád velmi stručně ilustroval. Když jsem mluvil o komunismu, tak autoři těch vědecko-technických vizí byli velmi ohební. Například o Radovanu Richtovi se říkalo, že to byl delegát obou 14. sjezdů. Jednoho ve Vysočanech, protestujícího proti sovětské okupaci, a druhého, který tuto okupaci naopak schválil. A až na čestné výjimky, nezakotvení hlasatelé vědecko-technické revoluce se ochotně schrbili pod nastupující politickou v podstatě okupační mocí. Vědecko-technický rozvoj, kromě oné knihy a několik dalších populárních brožur, byl natrvalo zastaven. Kdysi jsem to v jednom článku charakterizoval citací jednoho komunistického funkcionáře, který zastavil výrobu polovodičů se zdůvodněním, že si potkáme na celovodiče. Ovšem celovodiče se jaksi neobjevily a degenerace ve výrobě polovodičů pokračuje až dodnes, včetně tajvanské továrny v Drážďanech, což jedna naše politička označila za velký úspěch České republiky. Když už jsem u těchto výroků, chtěl bych říci, že skutečně některá vystoupení našich politiků i političek mně připomínají výroky Milouše Jakeše. A myslím si, že tato podobnost není čistě náhodná. Proto bych se chtěl pokusit říci vám, že všechny tyto vize budou pouze prázdnou skořápkou do té doby, dokud na rozhodování dosáhnou lidé tu zakazující polovodiče a tu způsobující degeneraci českého školství, kde stávkuje 72% škol, degeneraci českého zdravotnictví a samozřejmě i degeneraci té oblasti, o níž tady mluvíme, tedy degeneraci vědy a techniky. Zjistil jsem, a je to zajímavé, že máme ministryni pro vědu, výzkum a inovace. Dověděl jsem se, že je to bývalá majitelka penzionu, budiž, že je snad už také bývalá místopředsedkyně ministrany TOP 09, ale když jsem ji přijímal jako adeptku na vědu, výzkum a inovace, zjistil jsem, že o prvním, druhém ani třetí neví zhola nic. Chtěla se mě v našem rozhovoru zalíbit, a tak prohlásila, že má ráda Izrael. Řekl jsem jí, že si toho vážím, ale že není adeptka na ministryni zahraničí.
A několik kontrolních otázek prokázalo, že paní Langšádlové je věda, výzkum a inovace bytostně vzdálená. A protože se říká, že ryba smrdí od hlavy, pak v případě, že ministryně pro tento rezort je kvalifikována asi tak stejně, jako například ministr zemědělství, takto teolog pro rezort zemědělství, tak nemůžeme předpokládat, že její podřízení budou moci podávat zářivé výkony. To se samozřejmě netýká pouze jednoho ministra. Já bych zde mohl citovat zajímavé práce Ericha Janče o technologické difuzi, vertikální i horizontální, o tom, že skutečná věda a technika musí mít prostředí generované talentovanými a nadšenými lidmi, kteří mají otevřený prostor pro své skutečné inovace. Chtěl bych zde připomenout slova bývalého předsedu Senátu Jaroslava Kubery, který na jedné konferenci ODS prohlásil, že politologové se u nás množí jako hraboši. A já sice chápu důraz, který je kladen na společenské vědy, včetně politologie. Nicméně z vlastní zkušenosti mohu říci, že mezi politologií a reálnou politikou je zhruba stejný vztah jako například mezi sexuologií a reálným sexem. Od sexuologa nemůžeme očekávat, že se stane Casanovou. Od politologa nemůžeme očekávat, že se stane dobrým politikem. A proto mi dovolte, abych skončil diagnózou nemoci, která v současné době provází Českou republiku. Touto nemocí je nekompetence vlády, šířící se do dalších a dalších oblastí. Tato vláda není ani pravicová, ani levicová. Tato vláda není ani konzervativní, ani liberální. Tato vláda je odborně nekompetentní, tedy je vládou amatérů. A milí přátelé, veškeré řeči o vědecko-technické revoluci, které budeme opakovat po 70 letech od Radovana Richty, jsou v lepším případě plácnutím do vody a v horším případě zastíráním této smutné pravdy. Pokusil jsem se vám popsat nemoc, od které odvádíme pozornost úvahami o digitalizaci, o umělé inteligenci. Já bych si taky přál přirozenou inteligenci, protože umělou inteligenci, přirozenou inteligenci nenahradíš. A z toho všeho vyplývá lék. Lék na ekonomickou i politickou katastrofu, kterou dnes prožíváme a kterou si ještě úplně neuvědomujeme, protože její dopady
nás teprve čekají. A mluvím jen o nemoci, je třeba mluvit i o léku proti této nemoci. A budu se opět opakovat. Tak, jako jsem vzpomínal na své členství v Richtově týmu, tak se skromností sobě vlastní vzpomenu na své vystoupení na Letenské plány v listopadu 89. Tehdy jsem toto vystoupení skončil slovy: chceme svobodné volby. Dovolte mi, abych tuto výzvu opakoval i dnes. Děkuji vám za vaši pozornost. Dámy a pánové, já moc děkuji panu prezidentu Miloši Zemanovi za jeho vystoupení. Takže jste slyšeli jednu část ze semináře, který proběhl na půdě parlamentu České republiky v Malé sněmovně, tedy ve sněmovní 1. Na tomto semináři jsem byla přímo přítomná, takže Svobodné rádio samozřejmě bylo přítomno. To byla taková ochutnávka a určitě vám pustím postupně ten seminář celý od začátku, protože tam bylo opravdu zastoupeno spousta profesionálů, odborníků a tak dále. Nyní vám pustím převzatý pořad stále z YouTube Tomia Okamury na téma exekutoři. Vážené dámy a pánové, já navrhuji zařadit na program dnešní schůze mimořádné body. První bude s názvem Situace lidí v exekucích. Hnutí SPD je proti zavedení fixní srážky ze mzdy či z důchodu u exekucí. Postihlo by to totiž nejzranitelnější občany. Ministerstvo spravedlnosti za podpory soukromých exekutorů navrhuje zavedení fixní srážky ze mzdy či z důchodu, což by znamenalo zánik dosud platného institutu nezabavitelné částky z příjmu. To by ještě více než dnes zasáhlo občany a jejich rodiny, proti kterým je vedeno exekuční řízení. Zejména potom nízkopříjmové zaměstnance, rodiče samoživitele, seniory či invalidní důchodce. Všem lidem v exekuci by dle tohoto návrhu bylo možné srážet z příjmu o 1890 Kč měsíčně více než nyní. Systém fixních srážek navíc upřednostňuje komerční poskytovatele úvěrů a naopak komplikuje vymáhání výživného nebo náhrady škody. Tento návrh, to znamená ten vládní návrh, silně kritizuje také veřejný ochránce práv, takzvaný ombudsman Stanislav Křeček, podle kterého by nová právní úprava nejvíce postihla nejzranitelnější skupiny občanů. O návrhu by měla v nejbližší době jednat vláda Petra Fialy. Hnutí SPD toto řešení zásadně odmítá. Dluhy se platit musí, ale tento proces nesmí být pro dlužníky zcela likvidační. Zvýšení exekučních srážek a zrušení institutu nezabavitelného minima z příjmu totiž povede zejména k tomu, že lidé v exekucích odejdou takzvaně mimo systém ze standardního zaměstnání na šedý trh práce, kde ztratí pojistnou ochranu v podobě nemocenské a budoucích důchodů a stát bude přicházet o desítky miliard korun na nezaplacených daních a pojistných odvodech. Bude to znamenat i vyšší zátěž pro systém sociálních dávek. Hnutí SPD naopak navrhuje zvýšit měsíční nezabavitelné minimum z příjmu, aby občané byli v exekucích motivováni pracovat ve standardním pracovním poměru. Systémovým řešením je z našeho pohledu zestátnění výkonu exekucí a jeho převedení na obecné soudy a omezení možnosti půjček pro osoby neschopné splácet.
Tady bych připomněl, ještě jednou zdůraznil, jeden z programových bodů SPD, které prosazujeme, máme to i ve volebním politickém programu, my prosazujeme zestátnění exekutorů. A tento zákon na zestátnění exekutorů už jsme tady podali ve sněmovně, leží tady v systému, ale problémem je, že Fialova vládní pětikoalice odmítá zestátnění exekutorů. A odmítalo to a odmítá to také hnutí ANO. Takže v tomto ohledu my jsme tady osamoceni, ale budeme bojovat a musí to rozhodnout volby. Protože znova říkám, dluhy se platit mají, ale ten systém nemůže být nastaven tak, aby byl pro dlužníky se likvidační. Mimochodem, jsou na to i odborné analýzy, které byly v médiích, že pakliže umožníme lidem v exekucích, aby byli zaměstnáni v trvalém pracím poměru a upraví se ty podmínky a nepřecházeli do té šedé ekonomiky, tak na tom stát vydělá obrovské peníze. Vydělá na tom obrovské peníze a SPD o tom dlouhodobě hovoří, že se to státu vrátí na těch odvodech a vrátí se to na těch daních v podstatě velice rychle. To znamená, to je můj první návrh situace lidí v exekucích, protože Fialova vládní pětikoalice připravuje návrh, který postihne, ještě více postihne a vlastně, řekl bych, stíží životy lidem, pracujícím lidem a lidem, kteří jsou nízkopříjmoví zaměstnanci, rodiče, samoživitele, seniorům či invalidním důchodcům. A to prostě s tím SPD nesouhlasí a je potřeba o tom tady mluvit, aby to Fialova vláda vysvětlila a my tady taky předneseme naše návrhy řešení, pakliže tento můj mimořádný bod jménem hnutí SPD mimořádný bod schválíte. Kousek půdy, tu zem, co rodnou nazývám. Tolik lidí život za ní položilo. Já se teď sám sebe ptám, čím to, že češství se z nás vytratilo. Kam poděla se soudržnost, kam zmizel onen chor, ten chor, co o sjednocení zpívá, což morálku vlastenců napadl mor, slepý je národ, když tvrdí, že se dívá. Teplá voda teče a plyn dává jasný plamen. Proč zaobírat hlavu starostmi, co bolí? Mám snad jenom já na duši kámen, co mysl tíží a páteř drolí? Ne, nepřestanu budit vaše svědomí a city, zvlášť v době, co nastává, mý drazí. Naše domovy brzy budou jen kryty a za nimi násilníci a vrazy. Zůstaň mým domovem, bez bojů a válek. Zůstaň mým domovem, mou vlastní matku má. Prosím, zůstaň mým domovem, křičím teď do dálek. Zůstaň mým domovem, místo jednoty, pokory, síly a rozumu, vládnoucí tělesa kapsy své mastí. Hledáme hodnoty ve slevách v konzumu a zabranou vetřelci zbrojí svou chrastí. Až naše památky, klenoty předků, ruiny a popel se na dobro promění, budeme zpívat si těchto pár řádků se strachem v slzách, tiše a potají. Později prstem vlasti zrádce značit. Vlastí už nebude tvá rodná zem, kterou nám předali dědové naši, vybojovanou proti všem. Snad jednou můj hlas uslyší celý ten národ, pro který dýchám. Až výbuchy světových velmocí utiší, zakřičí tato prosba má do ticha. Zůstaň mým domovem,
domovem, mou vlastní matko má. Zůstaň mým domovem, zůstaň mým domovem, bez bojů a válek. Zůstaň mým domovem, mou vlastní matko má. Prosím, zůstaň mým domovem, zůstaň mým domovem, křičím teď do dálek. Zůstaň mým domovem, mou vlastní matko má.